Benešovský impuls. Dobré poledne, naším hostem je dnes bývalý ministr zahraničních věcí, sociální demokrat, někdejší místopředseda ČSSD Tomáš Petříček. Dobrý den. Krásné poledne. Sociální demokracie, které jste členem, se, jak víme, nedostala do poslanecké sněmovny. Jak jste prožíval ten moment, kdy to bylo v sobotu večer naprosto jasné, že to dopadlo tak, jak to dopadlo? Jako debakl. Nikdo nerad prohrává. Bylo mi samozřejmě z toho smutno, že po skutečně mnoha letech sociální demokracie nebude v parlamentu, nebude moci zastupovat zájmy obyčejných lidí a prosazovat sociálně citlivou politiku, kterou tato země v této době podle mě zejména bude potřeba, protože procházíme dobou velkých nejistot. A vy jste to sčítání hlasů pozoroval kde? Já jsem byl v Ostravě, já jsem se potkal s kamarády ze sociální demokracie z Ostravy a z Ostravska. Dali jsme si k tomu jedno pivo, no, bylo takové hořko kyselé. No. Já jsem si říkal, co se to děje v tom volebním štábu, protože například reportéři České televize si stěžovali, že je nepustili dovnitř, že s nimi nechtějí mluvit. Co se tam dělo? To nevím, já jsem nebyl zván do ústředního volebního štábu na sledování volebních výsledků. Že netuším, jaká tam byla atmosféra, co se tam dělo. To je otázka asi na někoho jiného. No, dá se čekat, že kromě všeho dalšího teď ČSSD čekají velké finanční těžkosti, protože tím volebním propadem přichází o miliony korun. Myslíte, že dojde na prodej Lidového domu v Praze? Sociální demokracie si bude procházet celkově těžkým obdobím. Ta finanční stránka, myslím, je to poslední, co asi mě osobně teda trápí. Nemyslím si, že to je o prodeji Lidového domu, ale bude asi nutné se uskrovnit a vrátit se k těm kořenům, kdy jsme hodně pracovali jako dobrovolně, kdy jsme byli lidé, co chodili do ulic, do hospod a dělali politiku i tam. No, uskrovnění to je jedna věc, na druhou stranu, pokud byste znovu chtěli vytáhnout do nějakého volebního klání, tak budete potřebovat velké peníze na volby, na kampaň. Tak proto se znovu ptám, jestli není ve hře prodej nemovitostí sociální demokracie, protože to je z hlediska nějaké finanční jistoty vlastně to jediné, co teď sociální demokracii zbývá. Sociální demokracie měla své finanční problémy v posledních letech opakovaně. Určitě bude nutné, aby nové vedení, které by mělo vzejít z těch vnitrostranických debat, budeme se řešit. Ale já jako můžu odkázat i na jiné politické strany. To není jenom o penězích, je to o entuziasmu. A myslím, že to je i současný problém sociální demokracie. Ze sociální demokracie nečiší tolik energie, kolik by bylo nutné, entuziasmus pro věc, vize. Musíme si ty věci velmi upřímně, pokorně vyříkat mezi sebou a já věřím, že sociální demokracie tady stále místo má, že se vrátí, ale nebude to určitě procházka růžovým sadem. Ale jasné slovo, rozprodávání nemovitostí tedy neočekáváte? Já jsem jednoznačně proti tomu, aby se rozprodávaly nemovitosti. Já jako nevěřím to, že to teď je téma, které by mělo trápit sociální demokracie jako prioritně. My máme jiný úkoly, bude tady pravicová vláda a musíme být stále hlasitou, viditelnou, mimo parlamentní opozicí. Vy sám jste kandidoval na předsedu strany. Hypotetická otázka, takové to, co by kdyby. Ale myslíte si, že kdybyste byl předsedou strany, kdybyste porazil Jana Hamáčka, anebo dejme tomu třeba Kateřina Valachová, zkrátka a dobře, kdyby voliči zaznamenali nějakou změnu v tom vedení, že byste teď byli ve sněmovně? To je alternativní historie, co by kdyby. Já si myslím, že no možná u toho piva s kamarádem sjezdu zešlo vedení, které mělo možnost mluvit jedným hlasem. My jsme rozhodně nekritizovali poslední dobou kroky, s kterými jsme třeba ani nesouhlasili, toto vedení. Musí také převzít plnou zodpovědnost za ten volební výsledek. O tom by měla být ta vnitrostranická debata. Pro mě bylo třeba cílem dohodnout se stranou Zelených, pokusit se navázat spolupráci na levici, podobně jako to třeba udělali Spolu a Piráti a STAN na pravici, protože to je prostě dneska asi nezbytné, abyste mobilizoval pozornost a bylo by to možná cesta k tomu, jak sociální demokracie a Zelení by mohly být ve sněmovně. Teď už ta kritika nemusí být předvolební, máme po volbách jasno. Co tedy nejvíc vyčítáte Janu Hamáčkovi? Tak sociální demokracie přes tu snahu mluvit jedním hlasem, tak podle mě nebyla srozumitelná. Zároveň některý úkrok směrem do radikálnějšího prostoru, kde soupeřila se stranami jako SPD, komunisté, myslím, že byla chyba. Sociální demokracie prostě neměla opouštět levý střed, my jsme strana levého středu a to bychom měli si uvědomit při těch debatách, které nás čekají. Tomáš Petříček, bývalý ministr zahraničních věcí, bývalý
bývalý místopředseda sociální demokracie, je dnes hostem ve studiu Rádia Impuls. Jan Hamáček oznámil rezignaci. Kdo by podle vás měl být předsedou? Chtěl byste se toho zhostit vy? Znovu? Se pokusit zaútočit na vedoucí pozice ve straně? Pro mě je teď klíčové, abychom se pobavili o té vizi, kam sociální demokracie bude směřovat. Někdo to musí táhnout, někdo to musí táhnout, je zásadní jde. Ta tvář. Pokud by ta vize měla být odlišná s mým vlastním přesvědčením, tak samozřejmě to budu sledovat, ale já se chci zapojit programově, chci té straně dále pomáhat, nevystupuji ze sociální demokracie. Nemáte ambici teď na šéfa? Ale nemám teď tuto ambici, ale budeme se bavit, kdo by mohl sociální demokracii těmito těžkými chvílemi provést. Máte nějakého favorita, co Jana Maláčová? Hodně se o ní mluví jako o nové hvězdě sociální demokracie, upozornila na sebe velmi výrazně ve volební kampani. Měla by být předsedkyní Jana Maláčová z vašeho pohledu? Já si myslím, že sociální demokracie stále má celou řadu osobností, které mohou jí tímto obdobím provést. Není to určitě jenom Jana Maláčová, jsou tady regionální. Ale ptám se na ní, jak vnímáte její úlohu ve politici. A já bych nejprve chtěl slyšet o Jana Maláčové právě vizi, jak sociální demokracii obnovit, jak nastartovat renesanci na české levice. Co jste, promiňte, říkal na hustou dvojku. Na hustou dvojku, což byl jeden z výrazných momentů celé té kampaně Jana Maláčová, pan Stropnický, jejich videa. Co jste na to říkal? Bylo to spíš ku škodě v té volební kampani, anebo obráceně? Nebo to pomohlo a vlastně to číslo konečné ve volbách dopadlo tak, jak dopadlo, možná díky této kampani? Já se přiznám, že vlastně hustou dvojku jsem moc nesledoval, ale nebyl to rozhodně styl politiky, který je mi blízký. A i o tom se prostě máme bavit. Není to jenom o programu, je to i o tom, jak s lidmi mluvíte, jak jim nasloucháte. Já si myslím, že to bylo zbytečně agresivní, ale o tom má být ta vnitrostranická debata. Bývalý ministr zahraničních věcí, bývalý místopředseda ČSSD Tomáš Petříček je naším dnešním hostem. Benešovský impuls. Pojďme k situaci kolem pana prezidenta. Já jsem si všiml, v neděli odpoledne byla informace o jeho náhlém převozu do nemocnice hlavní zprávou na zpravodajském webu CNN. Ptám se vás teď jako ex-ministra zahraničních věcí, jak to celé vnímají venku v cizině? Zdravotní stav pana prezidenta asi samozřejmě sledují naši partneři zahraničí, ale nemyslím si, že to je něco, co by se nedalo čekat vzhledem k dlouhodobým zdravotním problémům, že jako asi to pro nikoho není v zahraničí nějaké překvapení. Samozřejmě to přišlo ve velmi nepříjemné době, kdy by bylo naopak potřeba, aby prezident fungoval, aby pověřil sestavením vlády vítěze voleb, aby skutečně začala tady fungovat nová vláda, co nejdříve. Já se vás na to ptám spíš z pohledu bývalého šéfdiplomata, ministra zahraničních věcí. Jestli jste třeba mluvil s někým ze zahraničí, z politiků, případně z vysoce postavených státních úředníků o panu prezidentovi, jestli jste s někým komunikoval v tomto smyslu? Nekomunikoval. Co se týče zdravotního stavu pana prezidenta, tak to je záležitost kanceláře prezidenta. Myslím, že nemám ani informace o tom skutečném stavu, takže myslím, že to sledují lidi v zahraničí spíše přes média. To, jak se poskytují oficiálně zprávy o tom, co vlastně prezidentovi je. Ve kterých zemích podle vás je to nejsilnější téma? Je to třeba Rusko, Čína, víme, že pan prezident tam jezdíval poměrně často, tak kde očekáváte, že to nejvíc rezonuje? Tak určitě to může rezonovat v zemích, kam prezident často zavítal, jste zmínil Rusko, Čína, určitě to také ale budu sledovat v zemích, kam plánoval nějaké své návštěvy v blízké době. Já nemám teď před sebou plán zahraničních cest prezidenta Zemana, že nevím, které to teď momentálně jsou, ale nemyslím si, že by to bylo nějaké téma, které by skutečně jako žilo v zahraničí nějak moc. Je to ve světovém kontextu hodně nestandardní a teď se ptám na to, jakým způsobem komunikuje Hrad o zdravotním stavu prezidenta republiky. Je to něco výjimečného, jak toto hodnotíte? Očekával by rozhodně mnohem otevřenější komunikaci. Myslím, že lidé mají právo vědět v případě prezidenta země, jak na tom skutečně je. A to, že Pražský hrad o tom komunikuje a způsobem, jak komunikuje, myslím, že nepřispívá k nějaké normální, demokratické, otevřené. Je to výjimečné ze světového kontextu? Nemyslím, že to je výjimečné ve světovém kontextu, ale myslím, že my se neporovnáme s nějakými rozvojovými zeměmi v Africe nebo jinde.
Ještě jedna věc, zpátky teď k sociální demokracii. Měl by se vrátit Jiří Paroubek, protože jsme zaznamenali, že on nabízí jakousi záchranářskou pomoc straně v nouzi. Jak vy se díváte na jeho angažmá? Protože on také radil Janu Hamáčkovi nějak v posledních fázích kampaně. Máte informace o tom, co mu říkal, co mu doporučoval? Nemám informace, co Jiří Paroubek Janu Hamáčkovi radil, ale vím o tom, že byl součástí těch debat před volbami o tom, co sociální demokracie před volbami má dělat, takže i on do jisté míry nese odpovědnost za ten volební výsledek. A já jsem z jeho úst ani nezaznamenal, co by teda mělo sociální demokracii nyní dělat, aby znovu získala důvěru lidí, aby znovu se vrátila tam, kam patří, a to je do centra české politiky. A popravdě já si myslím, že Jiří Paroubek je také člověk, který stál na počátku těch problémů sociální demokracie. Jenom si vzpomeníme, že odcházel sociální demokracie v době, kdy měl obrovské dluhy, řadu problémů a skandálů. Takže já si myslím, že tuto minulost bychom neměli otevírat. Bývalý ministr zahraničních věcí, sociální demokrat Tomáš Petříček, děkujeme, že jste přišel do našeho studia, díky moc za rozhovor a mějte se pěkně, naslyšenou. Děkuji, hezký den, nasledanou.